Ahoj a dobrý den všem, já vás vítám u dalšího dílu našeho Heureka podcastu. Mé jméno je Tomáš Braverman a když pro vás nenatáčím podcast, tak vedu Heureka Group, kterou určitě všichni znáte. Jsme největší nákupní rádce a srovnavač cen v regionu střední a východní Evropy, což v našem případě je Česko, Slovensko, Maďarsko, Rumunsko, Bulharsko, Slovensko, Chorvatsko, Srbsko, Bosna. Tak, takhle hezky to už umím říct rychle i při pátku. Já jsem rád, jo, a pokud se o nás chcete rozvědět víc, koukněte třeba na heureka.group. Při pátku pozvání přijal můj kamarád Kamil Demut. Kamule. Kamile, ahoj, díky, že jsi dorazil. Ahoj, Tome, díky za pozvání. Kamil je u nás podruhý, to pravidelní posluchači našeho podcastu vědí. Naposled si u nás byl v březnu roku 21, kdy si povídal o svém biznesu z Cuk.cz, kdy to bylo na takovém jako vrcholu a jsme vlastně skoro dva roky poté. A ty dva roky byly těžký a o tom si budeme povídat, protože ta doba není jednoduchá pro mnohé podnikatele. Ta doba je vlastně dost těžká. Zrovna včera jsem čet, že zkrachnul Eiffel Optik, což je mi teda líto. 30 let. 30 let jsou prostě na trhu, jo, jako smutní, vlastně nemají ani na vejplaty. A jako spousta podnikatelů kor v těch odvětvích, jako který, no prostě v retailových biznesu, no ve všech možných odvětvích, prostě to nemají vůbec jednoduchý. A vlastně já jsem hrozně rád, že jsi dorazil, protože my si vlastně o tom budeme povídat, protože ani se s Cukem to není úplně lehký a ty dva roky byly dost těžký. A má se podle mě mluvit nejenom o success stories a unicornech a tak, ale má se mluvit o těch těžkých dobách a trošku si o toho slibuju, že vlastně i jakoby tím ukážeme spousta podnikatelům nebo CEOs nebo manažerům, který prochází těžkými obdobami, tak možná dáme nějaký jakoby tipy, jak ty to zvládáš a tak dál. Souhlas? Souhlas. Myslím, že přesně se často mluví o tom, když je to jako hezký a občas se mluví o tom, když to jako failne, ale nebo se o tom mluví, že to bylo těžký a byl happy end. Jo. A vlastně málo by se asi mluví o tom, že ta cesta je rovna jako trnitá, u nás dneska trnitá je a myslím, že to stojí za to sdílet. Mm, přesně a my si tu cestu popíšeme. Ale ještě než se do toho pustíme, Kamile, tak pojďme jenom úplně krátce, protože ne každý třeba slyšel ten podcast před dvěma lety a zároveň jsou to dva roky, že jo? Mm-hmm. Tak pojďme jenom rychle, my se známe dlouhá léta, protože já když jsem nastoupil do Heureky před cca 10 lety, tak si vlastně tady působil, byl si šéfou asi marketingu, pak jsi tam měl krátce nějakou grupovou roli, tehdy jsme byli ještě jakoby v jiný konstelaci, že jo? Vlastně na nás tehdy ne. Bylo tam mraky různých stranovačů, blablabla. Bla. Každopádně pak si odešel do CZCčka, kde si vedl marketing dlouhá léta. Skoro 3 roky. No. Skoro 3 roky. A pak už pak vlastně... jsem byl ještě rok Mytonu, investiční manažer a teď už 6. rokem z Cuk. Což je vlastně tvůj biznesový záměr, podnikání řekněme, kdy si z Cuk.cz mnozí posluchači budou znát ještě pod úplně jakoby jiným biznesem, nebo nějaký contentový, obsahový vlastně. Gastroprůvodce, taková předzvěst možná Hejlíkovy gastromapy. Jasný. Ale to už je. Ale ty jsi z toho udělal něco jiného? Pojďme jenom krátce, co jsi vlastně z toho udělal, na základě čeho a jak to funguje? Jo, my jsme z toho udělali farmářský tržiště, je to fakt jako marketplace, ryzí marketplace a vlastně ta naše mise je podporovat lokální farmáře, ty, který hospodaří udržitelně, s nějakým respektem přírodě, zvířatům a tedy. A vnímáme to, že celou dobu prostě ty podnikatelé to mají těžký na tom trhu a my jsme si dali za cíle prostě propojit s koncovými zákazníkama. Takže Cuk je jako marketplaceová platforma, kde máme dneska něco kolem 300 dodavatelů, přes 10 000 produktů, přes 550 výdejních míst po celé republice. A vlastně je to princip nějakého komunitního nakupování. Takže my neděláme třeba home delivery, teda vyjíma Prahy, protože z Prahu jsme rozjeli, o tom se můžeme pak popovídat, jak to bylo. Ale vyrostli jsme na tom, že jsme začali dělat komunitní nákupy, takže máme výdejní místa se starají nějaký organizátoři, kteří si kolem sebe budou komunity zákazníků a tam je vlastně zboží doručujeme fakt dneska po celé republice. Jasný. A je potřeba taky říct, že tam byla inspirace v nějakém Francii, ne? Jo, ve Francii je jmenuje se La Roche Divy, který dělají něco podobného na principu komunitních nákupů, dělají to ještě o dalších jako 5 let třeba díl než my, a šli s tím třeba do 8 zemí v Evropě. Takže byl to koncept, který v zahraničí fungoval, který jsme se hodně inspirovali. A byť jako to, co je asi největší rozdíl náš, je, že jsme museli jít do logistiky. Oni to dělají fakt jako platformu, my jsme byli taky nejedni, že budeme dělat jenom platformu. A pak jsme málem po roce zkrachovali, když jsme zjistili, že bez logistiky to nejde.
ale logistika nás vytáhla a vlastně je to, a samozřejmě zároveň v téhle době je to ta nejtěžší část biznesu asi, autorizace jako logistika. Jak jsou na tom, nevíš? Upřímně nevím, fungujou dál, rozjeli třeba po Paříži taky home delivery nakonec, a jsou pořád asi v 8 zemích. Podle mě jednu zavřeli, zavřeli Británii, že to byl asi Brexit, a teď jsou tam podle mě zase zpátky, jo. Takže taky asi se s ním trošku jako možná perou, nicméně myslím si, že na západě, když se podíváš na inflace a teda, tak jako tam to zase až tak šílený třeba není dneska, jo. A myslím, že tam je trošku jiný, jiná mentalita lidí na úrovni těchhle jako produktů a řekněme s přidanou hodnotou. Jasně, no a zároveň snížení jejich životního standardu i jako o 20% je snížení z jiného základu, že? Přesně, přesně tak. Já jsem viděl nějaký průzkum člověče v Německu nebo co, kdy se ptali, jak, jako, jak moc vnímáte vlastně krizi a jak má, jaký má dosah do vašich peněženek a jako... V Německu se toho moc neděje. Zatímco průzkumy z Čech, tam jako máš snad 2/3 lidí, jako to cítíš. Jo? Nebo víc ještě. To je hodně náročný samozřejmě. No a prosím tě, jenom jsem chtěl říct, tý logistice, to je docela vtipný a zajímavý. Mně přijde, že tak jako, to jsme my Češi, že já si pamatuju případ, no vlastně dáme jídla, ještě před taky, to už po nějaký třeba 10, já nevím, 5-10 let, kdy Dáme jídlo rozjelo vlastní logistiku, že jo. Pak je koupilo Delivery Hero, Němci, který vůbec nedělali logistiku a vlastně Češi byli ti průkopníci v logistice a vlastně toto Delivery Hero jako svoji matku naučili, že jo. A dneska, dneska Bolt, že jo, všechny ty Uber Food, nebo jak se to jmenuje, a včetně, včetně Delivery Hero tu logistiku dělají. Ale i v tomhle odvětví jsme my Češi byli průkopníci, je to tak, ne? Já si myslím, že jo, že to je, a vlastně pak zjistí, že to v tom biznise je prostě klíčová úloha, to on se tak umí dobře. Kort v tom našem segmentu, kdy vlastně nemáš přepravní klasický jako služby, typu balíkovka, prostě DPDčko, VPLko, to v těch jako fresh věcech prakticky nemáš. Dejme tomu, snaží se o to třeba do poslední roky, ale vlastně to, to je delivery jako městská. Jo? A my jak jezdíme po celé republice, tak vlastně ty nemáš jinou možnost, než to vybudovat sám. A třeba i přes externí dopravce, ale vlastně pronajmeš si celý auto a je na tobě, aby to celý auto zaplnil. Jo, takže to jako vlastně to, že to umíme a že to děláme jako vlastně dobře, a je jako ohromný benefit té firmy a je to jedna jako z věcí, na který se můžeme. Zároveň je to samozřejmě nákladově nejtěžší, nejtěžší část, jo, ale je to jedna z hodnot, který můžeme dál umět jako uplatňovat třeba i při nějakých partnershipech. Jo. Hele, já jsem si to tady poznamenal, dostaneme se k tomu asi v průběhu. Teď jenom ať zachováme nějaký workflow. Jasně. Tak pojďme se vrátit do toho března 21, kdy to všechno bylo růžový, optimistický. Jo, to byl takový ten startupový sen. My jsme frčeli, jeli jsme samozřejmě na covidový vlně a pro naše zákazníky jsme byli jako jednou z mála možností možná jako bezpečně si ty potraviny nakoupit. Myslím, že v tom březnu, dubnu byly takový ty závěry na úrovni okresu dokonce, tak to samozřejmě to jako letělo. Ono to letělo dva roky, že jo? 2020, 2021. A jako moje poučení možná z toho, že už se ten druhý rok se hrozně těžko jako, jasně byly píky, když se ti zavřeli okresy, jo. A vlastně hrozně těžko se pak jako určovalo vlastně, co je ještě covid a co už je jako to, že si nabral tu zákaznickou bázi rok zpátky třeba. To, myslím, že bylo jako strašně jako těžký se jako uvědomit, co je a to nepřirozený a co je přirozený. Jako, jako zpětně. Takže to jsme frčeli na, na vlně, byli jsme prostě happy, dodavatelům jsme poskytovali super službu, zákazníkům super službu, všechno fungovalo, stěhovali jsme se do krásné vily, prostě, protože jsme rostli, že jo, a my jsme pořád šetřili, tak ta vila jako jednotkově vycházela líp než jako kancel v Karlíně, ale prostě byla to vila, bylo to jako krásný a žili jsme takový jako startupový sen. A vlastně jako takový to první zachvění si myslím bylo jako léto, 2021 už bylo slabší, protože se to trochu rozvolňovalo, že jo, lidi začali více a více cestovat. Ta druhá polovina roku a od toho dejme tomu září nebo poslední kvartál, tak září slabší, říjen, listovat prostě už docela dobrý, ale vlastně už tam byly takový jako indikace toho, že to nebyl růžový, že jo. Padla Bohemian Energy a začaly být jako takový ty první inflační jako tlaky, hele, najednou milionu domácností se cena elektřiny zvedla na dvojnásobek. Jo, a milion domácností, no, milion 200, jako a tím, že Bohemian Energy působila hodně v regionech, kde my působíme hlavně, tak jako jsme to cítili, jo, že tohle to začíná být jako trouble. Ale vlastně ten rok 2021 dopadl celkem slušně. Jako vlastně historicky jako největší, největší růst. Kolik jste třeba udělali nějaký čísla, jestli si vzpomeneš? Ale jasně, že si vzpomenu. Ale možná dobrý, a vlastně v této diskuzi to je jako asi dobrý ten kontext říct. My jsme v tom prvním roce 2018 jsme měli první rok ostrý provoz. Zakládali jsme 2017, 2018 byl jako už na Stup.cz. A my jsme prodali našim dodavatelům zboží za 4 miliony. 2021 za 415 milionů. Jo, takže tam byl jako stonásobný růst během jako prakticky 3 let. Že z nějakých jako 4 milionů jsme šli před covidem na 56 za rok, pak jsme udělali 250 díky covidu a pak 415.
Ale to, že jako ta jízda byla... Takže 415 mega v roce 2020. 21. Jasně. No, to byl ten největší pík vlastně, jsme počili jako 415. Kde už byl jako slabší závěr, ale furt ten začátek byl brutální. To bylo prostě, začátek byl brutální a vlastně pak ten prosinec taky byla hokejka. Jasně, prostě to jako zafungovalo. Ale jako otřásalo se tam, už jsme to cítili. No, už ta nervozita nějaká byla v médiích, byla prostě, už to byl takovej... Ale samozřejmě nesrovnatelný s tím, co se stalo v roce 22. Kdy to začalo? Kdy to začalo, přesně tak. Přesně tak, ten únor prostě, válka na Ukrajině, je to, ale ten biznis je fakt stranou samozřejmě. Jo. Nicméně taky, že v nějaký realitě naší a to, co se děje na Ukrajině, je šílený. A člověk si pak asi uvědomí, že nám jde jenom o biznis, nejde nám o život. Na druhou stranu jsme samozřejmě taky v nějaký realitě, která nás nějak ovlivňuje a přijímí to samozřejmě taky není, když ti padne biznis nebo začnou padat firmy, které prostě to neustojí. Takže bych se úplně nepranířoval, že nám je to líto, že to jako nefunguje úplně dobře. Ne, jasně, tak jo. Člověk žije v nějakém svém mikrosvětě, jasně, že jo? Jasně, jako... jo, ale jasně, pak když jdeš na to jako big picture a podíváš se, hele, vlastně my se máme skvěle, pořád se máme skvěle. I když to jako bolí teďka, inflace, spousta, na spoustu lidí to fakt dopadá, takže má jako problémy a s tím jako být v té domácnosti, což nechci vůbec zlehčovat. A myslím, že ještě pro ně to je jako mnohem, mnohem těžší. A má to dopady samozřejmě na ty podnikatele, který v té zemi taky fungují. Takže ten začátek jako roku, ten únor, to jak to si okamžitě viděl na čísle, jako brutální panika, že jo, totálně ti během týdne jako spadne biznis prostě o 15% a neuděláš s tím vůbec nic. No a to je jenom začátek, že jo, všichni to víme, co se dělo dál a vlastně to nebylo o tom, že ti jako spadne poptávka, no ale to by jako vystřílí náklady, protože najednou jako, když máš tu logistiku a začneš platit tu naftu dražší, která nám ti vylítne na 50 Kč litr z 33, tak to ti generuje prostě slušný jako zápřah, jo, do té logistiky, do toho zdražené energie a máme sklad třeba 0,5 000 m2, jo, a to máš najednou prostě třeba jako milion navíc jako na energiích za rok. Jo, a jde ti to proti sobě a seš na jedné straně máš menší odbyt, na druhé straně máš větší náklady, náklady se ti stává jako fixem de facto, protože ten sklad stejně platíš, uděláš jako 400 milionů nebo 300 milionů, pořád platíš stejně. A lidi prostě samozřejmě v tom skladě taky musíš platit pořád, jasně máš menší třeba agenturníky a tedy, ale prostě nějaký základ je tvým fixem a nic s tím neuděláš vlastně. Takže ten rok 2022 byl jako extrémně náročný, byl to takový ten náraz jako vlastně do zdi, jo? Že si fakt uvědomíš, že hele, něco se děje a musíme něco změnit. A my jsme ten první náraz měli hned v lednu vlastně, protože vidíme, začal jako ten konec roku byl vlastně dobrý, jak nám si řekli, jo, hele, mohlo to být asi lepší, protože třeba v tom dubnu, březnu jsme se bavili spolu, jak jsme čekali, že prostě to nebude 415, ale to vypadalo prostě, že to bude 460 třeba. No, a jsme říkali, hele jo, tak zpomalilo se to, ale vlastně dobrý, fungujeme. A tenhle už to začalo být takový, že hele, ta modelace prostě, tyjo, nevypadá to jako dobře. A my jsme v tom lednu, vlastně někdy koncem ledna, jsem se rozhodl, že prostě začneme jako fakt šetřit. Ale bylo to o tom, že to neznamenalo, že musím vyhodit lidi. Ale vlastně bylo to o tom, že zastavit některé projekty, zastavit některé jako rozvojové části, zastavit totální hiring. A zpětně třeba to, že jsme zastavili hiring do týmů, ta firma nesla strašně těžce. Jo, protože ty lidi se věděli už v tom, že hele, někdo nám přijde, pomůže nám s nějakou operativou, hele, my se budeme moc posouvat. A vlastně bylo to takové jako srážka s nějakou realitou. A víc si myslím, že máme firmu postavenou hodně na komunikaci, hodně na tom, že máme jako pravidelný ohlens a tedy, ale vlastně ta firma to nečekala, to je moje jako selhání, asi, že jsem to nedokázal jako líp komunikovat, že tam něco takového... Kolik vás tu dobu bylo? Ale v tom píku nás bylo 35 v kanclu, jo? Když neberu jako provoz, tak nějakých 35 lidí a dneska nás je 15. Jo? Z 35 lidí na 15 prostě doma si dokládá to, jak to bylo těžký. A takže tenhle den vlastně si říkáš, jo, OK, tak jako samozřejmě... A to mně přijde, že jsi teda začal jako řešit tu situaci relativně časně. Já jsem se, jako myslím si, že jako v tom, jestli ta firma podle mě jako zůstane na tom trhu, zvládne to těžký období, tak je to strašně o rychlosti té adaptace. Myslím, že to je jako naprosto klíčový, jestli ta firma má přežít, tak musí ty rozhodnutí dělat a musí je dělat rychle. Jo, se všem respektem k lidem, maximálně otevřeně, ale rychle nečekat. No. A možná se mohli ještě něco rychlejší. No, protože jsme si řekli, OK, takhle, zastavím tyhle aktivity a možná, že v té době, kdybych udělal ještě větší říct, tak to bylo, mohlo být mnohem snažší. Jo, ale zase bylo takový to, měli jsme třeba i s investorama a říkám, hele, chci dělat tyhle úspory, jako vidím, že to jako jde dolů a že když něco nezměníme, tak to bude jako průšvih. Jo. A to jsme nevěděli, přijde válka na Ukrajině. Vlastně. Jo, a to bylo už o tom, že jsme viděli, že ten trh se ochlazuje.
A kusy říkají, no ale ty jako stavuješ ty koloty moc brzo, že jo? To je jako zbytečný, prostě nepláš, jo? A říkám, hele, to, jako ta predikce nevypadá dobře. To, jdeš skrz nějaký trendy, vidíš, kolik máš. V našem případě my to modelujeme, že vidíme, kolik je zákazníků na jeden výdej v tom výdejním místě. A podle toho jako dokážeš predikovat docela slušně a to, jaký uděláš obrat, tím pádem víš, jaký máš výnosy a dokážeš jako si docela slušně jako predikovat. Jo. A tak jsme si řekli, OK. No a v dubnu nás to dohnalo. Protože samozřejmě, když ti do toho ještě vlítne válka, tak ten duben 2022 jsme si řekli, hele, vlastně už to není o úsporách na úrovni nějakých jako projektů a škrtů hiringu, ale že fakt musíme... To jste byli na úrovni revenues třeba kolik dole meziročně? Tyjo, tak tam jsme šli proti tomu jako největšímu píku v tom dubnu, až na to řádně 50% dolů v těch jako fakt nejsilnějších týdnech. To fakt jako šílený vlastně. A obecně jsme vlastně za 2022 měli pokles 28%, takže ta firma spadne z 415 milionů na 303. Jo. A bylo potřeba jako na to reagovat. A bylo to samozřejmě ještě těžší, protože už se to dotklo jako lidí. A už nešlo jinak. To už vlastně musí se s některýma lidma rozloučit, protože prostě to ta firma neutáhne. A to byl jako další náraz do té jako firmní kultury. Že? Protože najednou, to byl duben teda, jo? Myslím si, že duben 2022, že jsme tam měli to, že hele, vlastně jsme si řekli, že musíme jít z vily. Sice jako je hlavně levná, ale prostě můžeme ušetřit jako 30-40 tisíc. A tak tam máš nějaký commitment, ne? Nebo na jak jste měli commitment? A měli jsme výpovědku 3 měsíce. Okay. Takže jsme šli do toho, že prostě vypovídáme, ty 3 měsíce jsme dojeli a hlili jsme prostě mezi tím kancle. A ty to rozhodnutí prostě musíš dělat rychle. Jo? Takže to musí být, jako když už to zase promodeluješ, že jo? My děláme to, že si pravidelně jednou za kvartál de facto jako modelujeme. A v téhle krizi si modeloval třeba každý měsíc, že si to jako protahoval dál, abys viděl, jako co ti to dělá v keši. A takže třeba stěhování z té vily ty lidi strašně těžce nesli. A vlastně obecně ta krize podle mě jako zkouška těch lidí, zkouška té kultury. A vlastně zjistíš, že to některý lidi prostě nedají. A je to naprosto v pořádku. Já se ani vůbec nezlobím. No, protože byli lidi, kteří řekli, kam, hele, těžký, já, mě to vlastně nedává smysl. Jo? Že jsme měli kolegu, který mu se zmenšil tým prostě z 8 lidí na 3 třeba. Jo? A on říká, hele, já už jsem to zažil v jiný firmě, já takhle jako nechci. A říkám, to je úplně v pohodě. Vlastně pro mě je mnohem lepší, když přijde člověk, který řekne, mě to nevyhovuje, než když ti tam zůstane člověk, který vlastně tam zůstane jenom proto, že jako je v ozovkách pohodlnej na to něco hledat nebo nemá tu odvahu udělat to rozhodnutí. Takže pro mě jako tohle, když přijde člověk a řekne, není to ono, tak já říkám, správně, já ti pomůžu najít něco, co ti bude naplňovat. Jo? Když se bavíme o nějakém plýtvání, jo, tak my si hodně řešíme plýtvání jídla. Samozřejmě jako náš projekt, prostě chceme proti plýtvání, jdeme o nějaké udržitelnosti. A vlastně je hrozná škoda plýtvat lidskou energii na něco, kde to jako nefunguje. Jako ten člověk jako v tom necítí radost. A, takže jsme i pomáhali lidem prostě s tím to rozhodnutí třeba udělat. Jo, a myslím si, že úloha manažera správného je hledat těm lidem buď to v té firmě takovou roli, kde mají ty silné stránky. A když vidí, že to nejde, tak pomáhat tomu člověku třeba udělat i to těžké rozhodnutí v té životní změně. A na té firmě třeba by dokázala toho člověka posunout v jeho silných stránkách někam jinam a doporučit. Protože ty lidi typicky jako mají své silné stránky. A možná to třeba v nějaký momentě nefituje s tím, jak ta firma, jaký má nastavení. Takže my jsme měli v tom dubnu podle mě třeba 8 až 10 odchodů, něco takového. Jako některý byli, že byli vyloženi od nás a některý to právě vzdali a vlastně hele, stále, otevřeně to, je to zjednoduší roli jako CEO, protože musíš to ani tak nemyslím. A, protože my jsme dávali i lidem, kteří odcházeli, některým, kteří tam byli 4 roky, jak jsme dali odstupný, protože se to zasloužili. Hele, vlastně já myslím, že tvojí rolí je, když seš v té krizi, tomu přistupovat tak rychle, aby jsi byl schopný dávat odstupný. Aby jsi nedošel do toho, že vlastně tohle nemůžeš udělat. Takže tohle co tě tlačí do toho, abys ty rozhodnutí dělal rychle. Já chci, když se rozcházíme s někým, tak chci, aby to bylo fair, aby to bylo se vším respektem, co udělali pro firmu, aby to nebylo o tom, že z dne na den nemají příjem a postavit se k tomu nějakým takovýmhle způsobem. No, takže není to jen o tom, že nemusíš třeba platit takový odstupný, ale je to i o tom, že nemusíš jiný lidi vyhazovat. Jako až takhle natvrdo. Jo. Takže to bylo jako zatřesení jako další veliký. A ta firma se z toho samozřejmě jako těžce zpamatovávala. Navíc jsme firma, která je hrozně založená na vztazích. Jo, prostě jsme
kamarádi, je to taková jako vlastně až skoro jako rodinná firma, byť já nerad zaměňuju firmu s rodinou. Firma je jako tým a máme fungovat jako tým, jako je spíš jako paralela sportovního týmu. Mm. Táhneme prostě, říkáme za jednu mrkev. Jo. Nemá to nahrazovat rodinu. Rodinu máš doma. To je jako tvůj život. My jsme jako tým, který a máme se rádi, rádi spolu vycházíme, ale nemá firma nahrazovat rodinu, podle mě. Takže to bylo těžký. No, jako hodně těžký a takový jako prozření, že jo, ale zase už to bylo samozřejmě jako první šok v té firmě zažiješ v lednu, pak jako v dubnu, pak to stěhování z té vily, takže se to jako sledalo. Šli jsme do Karlína tady do bytu, no, že jako ušetříš prostě, jako hodně můžeš ušetřit. A dneska, respektive příští týden mám poslední den v Karlíně a stěhujeme se znova. Ještě do menších. Ještě do menších. Ještě do menších. Hmm. Je to, hele, prostě to ti jako to třeba 20 000 měsíčně, který můžeš vlastně ušetřit. A to ti nikdo nedá. Víš, jako, jdeš jako na dřeň a jako hledáš ty úspory. Pro mě je mnohem jednodušší a snaží se přestěhovat, než řešit další úspory na lidech. To je to poslední, co chceš dělat. A nikoho to netěší. Ale zároveň jako vidí, že to jako musíš dělat tyhle rozhodnutí a jsou strašně těžký. My jsme, dobře, to čerství. Je to 2 týdny zpátky, kdy jsem propustil jako 3 lidi. Mm. A propustil jsem holky, který prostě u nás jedna byla kolem 4 let, druhá taky kolem 4 let. Mm. A je to těžký. Ale zároveň jako často zjistíš, že vlastně je to impuls pro ty lidi, aby se posunuli dál, protože to vlastně možná už bylo na čase i jako z jejich pohledu. A není to špatný, prostě mají možnost teďka najít job, který je v tom životě bude bavit třeba i víc, protože fakt ten jako těžký režim není rozhodně pro každýho. Mm. A je dobrý o tom jako mluvit. Zase jedno z těch poučení, které jsme měli, je to strašně, strašně moc o komunikaci. A já jsem si taky udělal jako pár failů v té komunikaci rozhodně. Jo, já typicky, když lidi končí, já jsem velký zastánce toho, aby to bylo hodně rychle. A zase s respektem, totál, ale aby to bylo rychle. Ta firma se s tím musí naučit žít co nejdřív, co nejrychleji převzít ty kompetence, co nejrychleji řešit, jestli některé věci máme dělat dál a některé věci nedělat. A že ten člověk, když tam nechá, jako zůstává díl, tak vlastně on typicky nemá motivaci. Zcela otevřeně je to lidský, já se na ně vlastně nezlobím. Toxickým, to je jasný. A nemusí být ani vyloženě toxické, ale vlastně jako nemaká už tolik. Zcela jako upřímně, jo. A samozřejmě taky má nějaký vliv na to okolí. Takže já říkám, hele, ideální je to udělat jako rychle pro obě strany. A je to, těžké to vysvětlit tohle z toho, jo, protože a proč jsme na tom teďka sami. A je těžké to vysvětlit, neustále to potřebuješ jako otevírat. A já vlastně obecně říkám, že když ti ta práce nedává smysl, tak nemáš být. A tady jako bacha, protože moje poučení je, že když to jako tohle to opakuješ, tak to v některých lidech vyvolá, hele, tak jako když tady ta nebudu spokojený, tak někam vyhodí. Jo? A to je jako velký prozření, že si na to člověk musí dát bacha, protože to není, že tě vyhodím, když prostě přijde, že nejsi úplně happy, já budu hledat tu cestu, budu hledat řešení, jestli nějaký má ta firma. Samozřejmě, když ta firma roste, tak toho řešení najdeš mnohem z nás, protože jsi schopný ty lidi jako posouvat, jako měnit ty role. Když ta firma padá, tak je to hrozně těžký tohle z toho. A fakt jako to může dostat do toho, že tak si musíme rozloučit. A je to úplně v pohodě, my ti jako pomůže najít tu práci. Takže to jsou jako těžké chvíle, které ta firma zažívá. Ale ještě než se jako víc... ještě než půjdeme víc do detailu v rámci toho krizového řízení, protože to je přesně to, co jako ty vlastně jako děláš, nebo to, co dneska zažívá lidský manažer, tak jenom ještě nás doproveď vlastně tím tou dobou a stavem jako z cukru. To znamená celý rok 2022 předpokládám prostě meziročně špatný. Jak dopadl teda na celou roku? A 303 milionů. 300, no. A to není jako, takže tak 28%. 28% dolů meziročně. No. OK. No celý e-commerce dopadl podle našich čísel minus 12%, ale strašně rozdílný, jako co se týče kategorie. Jsou kategorie, které rostly, ale jsou kategorie typicky třeba malá bílá a takový jako elektro, který je jako 30% pod loňskou. Ale ono je to ještě podle mě daný taky tím, že my jsme byli schopní podle mě jako velice, velice dobře využít tý příležitosti toho covidu v tom růstu. Že jsme byli schopní škálovat. Že jsme prostě byli schopní se během jediného víkendu přestěhovat sklad. A což už v té naší velikosti taky nebyla jako prča, ale my tím, že nejedem skladový zásoby, jedem průtokáč, jako just-in-time delivery, tak to šlo relativně jako jednoduše, ale samozřejmě zaučuješ jako najednou 30 nových skladníků, jo? Takže jako masakr. A byli jsme schopni prostě tu šanci chytit a pomoct tím dodavatelům. Protože těm dodavatelům se reálně jako zavřel trh, farmářský trhy nefungovaly, restaurace nebrali, zdraví výživy byly zavřený, obchody, a vlastně oni neměli kam dodávat. A ten stup, to byl jako závazek k tomu, aby ty dodavatelé to zvládli tu dobu. A dneska jsme ale úplně ve stejné situaci v tom, aby to ty dodavatelé zvládli. Protože dneska jim ten odbyt padá taky. No, a my vlastně ten závazek velký cítíme k tomu, aby jsme těm dodavatelům pomáhali. To je to, proč tady ten stuk jako má mít to místo pod sluncem, aby těm dodavatelům pomáhal. Hele,
OK, ale dneska mají problém hlavně, protože prostě lidi kupují jakoby levné věci a rezignují na kvalitu vlastně. Je to tak? Já si myslím, že často si ji nemůžu dovolit. Že je to, no takhle částečně to může i o tom, že musíš možná přijmout tu reálnou situaci dneska, že teď je to taky, ještě možná jsme v té fázi takového toho odmítání, že prostě ty ceny jsou vyšší a tedy. A myslím, že se to vrátí, že jako, hele, každá ta krize vlastně, v minulosti je to nějaká sinusovka, že jo, vždycky to někam padne a pak to jako postupně začne jít nahoru. No, ale vlastně to, co je zase specifický pro nás, nám třeba Praha dneska díky home delivery dělá třeba 9-10% biznesu. Předtím nám dělá třeba jenom 7%, jo. Ale my jsme v regionech, jako nám 90% biznesu dělá, jako dělají regiony. A když se podíváš na ten trh a podíváš se na pražský hospody, tady hudba hraje. Jsme v Kalině. Jsme v Kalině a tady jako ty hospody jsou. Včera jsem si jenom malem nesedl na oběd. Přesně tak, ale vyjeď ven, vyjeď za Prahu. Mm. Jo, a tam ta hudba přestává hrát, nebo už nehraje spíš. Mm. A vlastně ten dopad inflační na regiony, myslím, že žijeme často v taky jako bublině a v pražský, že máme pocit, že to možná není tak hrozný, ale v těch regionech je to jako těžký. Mm. Takže i tím, že my ten biznes máme postavený na regionech, tak zase tam máš tam daleko větší impact toho ty inflační krize. Takže bych měl Prahu postavenou 60% biznesu, 70% biznesu, jako mají jako jiný potravináři onlineový, tak myslím, že nejsme v takové těžké situaci jako dneska. Mm. Ale zase, naší prostě poslání té firmy je a podporovat dodavatele a umožňovat to lidem v celé republice takovýhle potraviny nakoupit. Jsou dodavatele, kteří nejsou běžní distribuční sítě. Prostě nemáš. To jsou fakt jako malí dodavatelé, jasně máme tam i nějaký větší typu Country Life, jo. Ale z těch jako 300 dodavatelů je většina fakt jako malých, kteří nejsou běžní distribuční. To prostě farmy a malí farmáři, malí výrobci, kteří prostě mají nějaký prodej ze dvora a nějaký jako lokální jako prodejničky, které samozřejmě dneska taky padají. Bohužel, jo, spousta těch podniků zažívá to, že jako fakt musí zavřít. Hmm. A třeba ten loňský rok, že skončil se Bedýnek. Já jsem se na to chtěl zeptat. Hrozně líto. Jak my jsme nevnímali jako se nějakou konkurenci, prostě byl to jiný, když oni dělali home delivery a mě to strašně mrzelo. Jako ty dodavatelé, kteří tam byli, tak to měli samozřejmě taky těžký, jako chápu to rozhodnutí, který a víš udělali. O tom něco vyššího? Jo, tak bavili jsme se samozřejmě s Petrem, který ten Sibir nějak zakládal, prostě se dostali do situace, kdy už se rozhodli přesně udělat to těžké rozhodnutí, že je čas to zavřít. Jo. A k tomu se můžeme dostat, je to těžký rozhodnutí. Jako mám to tady, jako jo. Bod. Takže prostě těžký. A skončili další e-shopy, takový ty jako potravinářský, který byl tohohle charakteru. A Country Life zavřel několik prodejen. Prostě ta doba je jako náročná. Mm. Hele, pojďme se teď pojmenovat tomu krizovému řízení a potom si řekneme jako váš aktuální stav a posuneme se budoucnosti. Takže krizový řízení, ty jsi to jako hodně nakous. Jo. Myslím, že specifickou roli v tom hraje jakoby řízení cache. Ne? Jasně, možná, jestli to pojď to trošku rozvíst. Jasně. Hele, cache is king, no. Cache is king, ano. Potřebuješ se na to dívat, vlastně, dokdy máš jako, když jsi startup, který má nějaké investice, ale je samozřejmě firma, která jde ze svého, tak prostě si musíš dívat na nějaký jako výhled a plánovat. Jo? Takže ten první krok je, že fakt mám nějaký plán, jako chci vědět, jako jak se mi ty tržby budou modelovat, jaký budu můžu očekávat výnosy. Takže jako, a to jako zjistí, že často ty plány jsou jako Excel jsem se všechno, jo? A když už jsou teda ty plány, jako pak máš horší variantu, že žádný není. A že nemáš žádnou predikci toho, co můžeš očekávat. Takže já jako doporučuji si jako modelovat i takový černý scénáře. Jo? Prostě, kolik třeba děláš modelu? Jako děláš pesimistický, optimistický? Jo, jo, ale v té době jsem dělal jako tři typicky. Pesimistický, optimistický a nějaký jako neutrální. Jo. Ale jako ty potřebuješ jako vědět, co tě jako hitne. Jo, jako co tě trefí, když to bude pesimistický. Možná si, že to je nakonec ještě pesimističnější, než si myslíš. Jo. Takže jako neustále jako vlastně řešíš to, jako jestli se ti ten biznis vlastně na týdenní bázi, jak se to hejbe, jestli jdeš proti plánu. My třeba plánujeme na týdenní bázi. Všechno jako na týdenní bázi spolu jako tržeb. Prostě fakt máš jako týdenní reve, který čekáš a každý ten se díváš, jak to jde. Takže tohle co nesmíš podcenit. No a pak je to o tom plánovat dobře cash. My to máme trošku jednodušší, že nemáme vázanou cash v zásobách samozřejmě, jo, protože to je mnohem těžší, to je ještě úplně jiná jako škála, ale i tak prostě. A zároveň nemáš problémy s nevymoženýma pohledávkama. Ano, to je samozřejmě velká výhoda, protože my jako marketplace děláme zápočty, že? Takže nám jako de facto nikdo nic moc nedluží, když nám něco dluží, tak i když děláme nějaký externí služby typu svozy pro naše dodavatele, ano, tam se potýkáme s tím, že nám třeba ty dodavatele tu službu nezaplatí. A, takže to je samozřejmě pak jako nějaký problém, ale není takový objem. No. Takže plánování cache, i my jsme se museli hodně posunout v tom, jak tu cashflow projekci dělat vlastně. I když nemáme jako takovou komplexitu, tak stejně potřebuješ prostě chápat, jak ti tam ty peníze se točí a potřebuješ si nechat poradit. Ale jako CEO prostě nejsme většinou finančáci úplně a potřebuješ si prostě říct o radu.
protože jako potřebuješ vědět, jako, hele, tak jako díváš se na to, jasně, máš nějaký základ toho, jak ti ta firma performuje, jaký to má nějaký, ale prostě potřebuješ nechat poradit od někoho, kdo tomu fakt jako rozumí. Takže to je důležitý, nepodceňujte to. Jo, rozhodně rada moje, nepodceňujte jako to, jak se ta cashflow jako projektuje, a jak se lídat faktury po splatnosti, jako dobře optimalizovat vůbec tento těch financí. Prostě my platíme všechno včas. Ale platíme na splatnost už. Jasně, to poslední den. Jo, tak aby to prostě jako bylo ve splatnosti, ale dřív jsme dělali to, že jsme tohle neřešili. Hmm. A najednou ti to donutí do toho si jako tu cashflow jako víc hlídat a prostě jet do toho, aby to bylo ve splatnosti, aby to bylo fair, ale prostě ve splatnosti. Hmm. Jo. A naopak z druhé strany, že když ti to neplatí, tak si to mnohem víc hlídat, jako jestli tam je jako splatnost nebo není a jak moc si to jako drtí. A pak ta jako samostatnou kapitolu pro e-shopy je samozřejmě jako vázaný cash v skladových zásobách, stáří skladu a tedy. My jsme nějaký sklad měli, nějakou část biznesu jsme jeli na sklad, tak to tě tak jako proškolí samozřejmě prostě obrátka skladu, stáří skladu a jaký tam máš jako kapitál v tom a tedy, jaký máš odpisy. A to jste teda přestali dělat? Hele jo, v rámci toho krizového řízení vlastně jdeš na dřeň. Jo, a začneš řešit, jestli některé služby dávají smysl. Hmm. Takže my jsme třeba dělali jednu službu, která byla skvělá. Mě to jako vlastně líbí, že jsme ji jako zařízli, ale museli jsme. Jedna z nich byla vlastně přeprodej ovoce a zeleniny, protože jsme zjistili, že některý dodavatelé to bylo hrozně těžké, aby to balili, nasáčkovali a tedy. Tak jsme si řekli, OK, pomůžeme jim a šli jsme do toho, že jsme udělali službu prostě na ovoce zeleninu, nakoupili, přeprodali, přebalili různě a tak. Ale když pak jdeš do toho řízení krizového, tak jdeš po těch jako sekcích toho biznesu, který jako jsou jako overhead, vlastně jsou hrozně těžký, jako na manažování, tohle, co byla jedna z nich, jo. Velká komplexita, výrazně se ti zvyšuje komplexita, takže při tom krizovém řízení typicky podle mě se snažíš jako snižovat si komplexitu biznesu. Jo. Takže my jsme tu službu museli odříznout a nahradit ji tím, že jsme se vrátili zpátky dodavatelům a přenesli to na naše dodavatele, který tu službu můžou dělat za nás pro ty naše dodavatele další, pro ty farmáře. Že jsme začali jako propojovat mezi sebou. A vlastně kolega, který to pro nás jako řídil u nás interně, si založil zpátky svoji firmu a vlastně část si převzal pod sebe a má to jako svůj biznis. Okay. Takže jako přesně, snažíš se snížit si komplexitu toho, co děláš. Back to roots. Back to roots, přesně tak. Hmm. Jasný. A jinak to plánuješ, máš v Excelu prostě tyhle věci? Jo, tak máme datový sklad BigQuery, na to máme navázaný jako data studio, takže jsme hodně jako přes čísla hodně, ale vlastně tu modelaci pak si táhám ty data vlastně do Google Sheetu a mám tam jako budgeting mám udělaný, takže modeluji jako toplinku na GMV a revenue, který z toho máš a všechny jako merchandise volume, jo, který jako jedeš nad tím a z toho máme prostě po týmech jednotlivý budgety jednotlivých týmů. Jo, a ty se tě agregují do jedné kostky prostě a z toho jako modeluješ. Takže myslím si, že docela jako už jsme si to vychytali, ten jako systém na to, aby to bylo hlavně rychlý. Jo, protože a děláte to teda jako update na týdenní bázi? A vyhodnocování na týdenní bázi, jako těch jako totálně základních kostů a typicky pak některé ty finanční věci vyhodnocuješ na měsíční bázi se závěrkou. Jo. A protože pak máš ten detail. Ale jako jít jako direct kosty rovnou, jako jak se mi pohybuje logistika, a jestli ve skladu nepálí moc hodin navíc, tak to se kontroluje na týdenní bázi. Prostě vůči jako sleduješ si de facto PNOčko provozní na úrovni jako svých tržeb. A kolik tě stojí jako tohle z toho vyexpedovat, a abys věděl, jako, jak ti tam padají reklamace, se díváš prostě. Protože to jdeš jako týdenní bázi. A remodelace, a dneska jsem dělal vlastně na konci toho ledna, mě to dotlačilo zase do toho, že udělat ty rozhodnutí o nějaké jako propouštění, bohužel. Tak to bylo po třech měsících, no. Jako nějaká větší remodelace. Hmm. No ty se jako díváš, jo. Když to jako, protože my jsme třeba udělali modelaci někdy na Q4 a jako vlastně říjen, listopad, prosinec jsme podle ní jeli docela dobře. A měli jsme jako rovnou jako budget na 2023. Ale už v tom lednu jsme prostě byli o 10% pod plánem. A 10% pod plánem ti jako stojí cash, která ti tam měla přitéct. Hmm. Takže ty to jako vidíš, vlastně víš, že to musíš udělat, zároveň jako chceš vidět ten trend, aspoň trochu. Takže nemůžeš porovnávat prosinec, protože to je prostě season. Ale v tom lednu už to jako můžeš začít modelovat dál a predikovat. Hmm. OK, pojďme od cashe. Pak si teda zmiňoval vlastně v rámci krizového řízení komunikaci, která musí být včasná, otevřená. Co tě k tomu napadá? Hele, zase nějaký poučení, prostě je to fakt zkouška té kultury a jak to ty lidi dají. A my jsme s tím taky prali. Já myslím, že máme jako krásnou kulturu, dobrou, ale vlastně strašně jsme s tím jako zatřásli, jako hodně. A jako jeden můj z failů byl, že když tohle rozhodnutí děláš, ty jako founder víš, že ta firma se nesmí zastavit. Nesmí. Jo? Ty vlastně potřebuješ tam dát ten impuls do toho, aby to jako fungovalo. Ale musí se dát bacha, aby se nepřepálil. Jo, a já jsem tam to jako jedno all hands a jsem byl jako hodně skleslej z toho, že ta firma byla jako hrozně down. Jo, a ta nálada byla prostě těžká a já říkám, ale takhle to nejde. A,
A nedal jsem to vůbec jako dobře. Jo. Místo toho, aby to byl pozitivní push do toho, pojďme se zvednout, pojďme věci dělat, tak to bylo takový jako nemastný, neslaný, divný. Divný, jo. Já byl hodně vyčerpaný a vlastně taky poučení, jako ty potřebuješ mít tu energii samozřejmě. Jo. A takže na to bacha, no. Jako můžeš to hodně přepálit a vlastně jedna z těch chyb, kterou jsme udělali potom, že my jsme na léto vybombili strašně moc projektů. Jako po tomhle tom vlastně se to trochu sedlo, jasně to vím, jsem věděl, že se to nepovedlo. A vybombili jsme prostě řadu projektů. Home delivery, ambasadorský program, prodej zážitků od farmářů a prostě dělali jsme třeba 5-6 projektů na léto. No a tím jsme tu firmu jako hrozně utavili přes to léto. Jo. Tam potřebuješ plně vyvážit, a je to hrozně těžký, vyvážit to ten performance té firmy a s tím, aby ty lidi mohli mít čas se s tím trošku srovnat taky. Jo. Zároveň jako nemůžeš tu firmu nechat úplně lehnout prostě do depky. Nemůžeš. Prostě to je to riziko, který tam jako jdeš. No a dospělo to pak třeba k tomu, že jsme si na podzim jsem dostal takovou jednu jako, a jsem za ní strašně rád, jako hodně otevřenou zpětnou, jak to jako má třeba jeden člověk a říkám, OK. To jako, co ti řek? No, že prostě, víš, jako ukázali se jako křivdičky jako za celý rok vlastně, jo, toho ledna a jak se to v těch lidech jako drží. Myslím si, že to máme hodně postavit na komunikaci, tak stejně zjistí, že je to prostě jako, je těžký se postavit před 20 lidí třeba a říct prostě, hele, něco mi nevyhovuje a my máme třeba jako zajetý jako one-to-one-ka děláme, pravidelný, že vyhodnocení prostě třeba jednou za záleží tým od týmu, jednou za 8 týdnů, někde jednou za 12 týdnů, někde jednou za 6 týdnů, jako one-to-one-ko, který není jako operations, ale fakt o tom, jak se ten člověk cítí. Asi nám to z toho úplně neplynulo, jo. A nebo jsme to neměli rozpoznat dostatečně, že máme kafíčka od HR a tedy, jo, s těma lidma, ale vlastně stejně tam něco zahnije. A my jsme udělali to, že jsme team building na podzim, který jsme měli, tak jsme si řekli, jako bylo to teda asi nejnáročnější team building jako ever, který jsem kdy zažil, a jsme si řekli, pojďme ty svodomně hovna vytáhnout jako veřejně tady. A řekli, pojďme si říct, co všechno v té firmě je špatně, co jsou ty jako bolístky, které si sebou neseme a co můžeme udělat pro to, aby nám bylo ve scuku líp. Hele, katarze. hodně náročný pro lídry, a protože tam jako začali padat, ale vlastně strašně, strašně cený. No, takže jsme to prostě otevřeli, zároveň jsme to měli jako takový workshop, jaký bloky, jsme si řekli, tak co je teda špatně, pojďme si pojmenovat, co je špatně, pojďme si to sepsat, co je špatně. A pak jsme tam měli blok, jako, proč ten suk vlastně děláme, proč ho máme rádi, co je jako dobrý. A tam ti padaly jako krásné věci, které jako smysluplnost, otevřenost té firmě. A tedy i přes tyhle ty věci, tak jako otevřenost je u nás jako jedna z hodnot 100% té firmy. Takže tam jako padaly zároveň jako hezké věci, ale bylo to jako těžké. A nicméně ta nálada se jako takhle změnila. Jo? Tak to, že to vybleje, že to jako otevře, že se nebojíš, že tohle z toho, když neřešíš takhle otevřeně, se ti to v té firmě stejně děje. Jenom to nemáš absolutně pod kontrolou. Jsou to takový ty cigárka, kafíčko, a, víš, jako kuchyňkový řeči a pojďme to otevírat jako veřejně, když to bolí, musíš do toho hovna šlápnout, ale nám to strašně pomohlo. A myslím, že ta nálada od té doby je v té firmě úplně jiná. Zavedli jsme a nesmí to tím skončit samozřejmě. Takže my jsme zavedli něco, co čemu říkáme jako pravidelný workshop, aby nám ve scuku bylo líp. A jednou za 6 týdnů, třeba 7 si sedneme, vezmeme to jedno z těch témat, že jsme si pak udělali hlasovačku těch témat, které jako byly ty bolístky. A řekli jsme si, tak si to pojďme odprioritizovat. Že to nebylo o tom, že jsme vyřešili na tom jako team buildingu. To bylo o tom je pojmenovat a zjistit, co jsou jako ty problémy, které si jako sebou nesem. A zjistí, že některé věci musí znovu jako vysvětlit. Jo? Proč jsme třeba udělali nějaký projekt, protože zjistí, že prostě to nebylo jako jasný, že jste neodkomunikoval dobře. A někdy zjistí, že prostě pojďme si udělat workshop, kde třeba jsme jedno z téma, který jsme řešili prostě vyhodnocování projektů. A jak přistupovat k projektům obecně. Jo? Takže pak a je taková jako skoro až terapie. Potom jestli sedneme prostě na tom workshopu potom, jako v kanclu na 2 hodiny třeba. A každý se k tomu vyjádří, jak to cítí. Co tam jako problém, děláš nějakou syntézu a děláš návrhy řešení, jako aby to bylo lepší. A to ti tu firmu jako neuvěřitelně posouvá. Takže z toho jako jsem vlastně jako mega pozitiv. Byť to bylo těžký, tak tohle to bylo jako super impuls. Jo. Nebojte se toho. Já mám spousta poznámek k tomu a určitě na většinu z nich jsem zapomněl mezi tím, co jsi mluvil, ale jako úplný souhlas. My děláme jako třeba jako týmový retrospektivy. Nás je 500, takže už jako vlastně nemůžeš tohle cvičení dělat v rámci celé firmy, jasně. Nás 6 ofisů. Ale jako ona ta jednotka, v rámci týmu potom. Přesně tak, ta jednotka vlastně je tým a ty musíš vědět, že z té unitární jednotky, jako, že tam je to zdraví a pak samozřejmě jiný téma je jako mezi týmová spolupráce, ale ten tým musí být jako zdravý a je hrozně potřeba dělat, jak říkáš, my tomu říkáme jako retrospektiva, prostě otevřeně, jsou 2 hodinky, třeba v rámci management týmu se to snažíme dělat jednou za měsíc nebo za 2, spíš se říká,
častěji a kratší, než jednou za rok a nechávat to tam vyhnít, pak tam prostě vyjdou strašné věci. Jasně. takže prostě otevřeně, my to děláme stop, start, continue, mm-hmm. co začne dělat, co přestane dělat, mm-hmm. s čím pokračuju. Přesně tyhle otázky, jo. To tam bylo, a je to jako super, super zdraví. No. Další věc, kterou tady my děláme, je kromě All Handsu, který samozřejmě máme, kde většinou prostě komunikujeme mm-hmm. nové věci, budgety, strategie, takové věci, že jo. Tak máme každý měsíc, říkáme tomu discussion forum, mm-hmm. kdy jako management, většinou je to dost jako o mně, mm-hmm. kdy prostě lidi, je to online, mm-hmm. jako se mě můžou ptát cokoliv, ať už otázky dopředu, mm-hmm. anebo prostě co je napadne během mm-hmm. toho. A samozřejmě občas je to těžký, protože jako seš, jak se říká, challengeovaný otázkama, na který nemáš moc jako vlastní čas se připravit, teď mm-hmm. seš jako under spotlight, sorry mm-hmm. za anglicizmy. Mm-hmm. Ne, to by je diváko, to je to jedno. Já to asi unesu. ale je to potřeba prostě umět jako dát těm lidem možnost jako se ptát a to. A třetí věc, kterou jsem chtěl zmínit v návaznosti na to, co jsi říkal, je vlastně ta role toho CEO, že na jednu stranu ty vlastně, přestože třeba musíš být úplně down a jako frustrovaný a opravdu blízko vyhoření a v depresi, tak vlastně musíš jako vystupovat pozitivně, že jo? To je tvoje role a jakmile ti lidi vědí, že ty jako CEO seš fakt jako down, tak vlastně to na ně jako přeneseš. To je jako 100%. Na druhou stranu, jak jsi sám říkal, je potřeba jako nemalovat si vzdušní zámky, přesně, nebo nemalovat to na růžovo a být otevřený. Takže prostě říct, hele, je to takhle? Pojďme si to přiznat, potřebujeme všichni maka, potřebuju váš support, potřebuju prostě, abyste mi pomohli, vidím tam tuhle cestu a pojďme si všichni jako společně, pojďme táhnout za jeden pro vás, pojďme se zatnout a jako zkusit to dosáhnout. No. Prostě souhlas, ale ono vlastně taková ta pozitivita, jako jedno z, já myslím, že jsem jako obecně pozitivní člověk, jo, že se snažím, a vlastně když vidím problém, tak se ho snažím samozřejmě vyřešit a to mě jako baví, no, jako problém solving, prostě si myslím, že je silná stránka. A vlastně pak při té zpětní třeba bylo to, hele, ty jsi jako furt jako hledal ty cesty a vlastně jako ne, že bys maloval vzdušní zámky, ale vlastně furt tam bylo to jako naděje. Jo. Prostě já bych takhle, přímě, já bych bez toho nemohl fungovat. Já kdybych neviděl tu naději, tak nemůžu podnikat. Vlastně. Jo? Takže jako, ale potřebuji to vyvážit. Jo. Zároveň si myslím, že já jsem taky jako velký zastánce toho jako autentického leadershipu, nenasazovat si ty masky a prostě když jsem down, tak to umět jako ukázat, že jsem down. Jasně, má to souhlasně s tebou, že máte negativní dopady na ty lidi, jo. Ale zároveň jako hrát si na hrdinu a říkat, že je všechno super zalitý sluncem, myslím si, že tak není. Ne, to máš pravdu. Je to někde jako vyvážit, jako to ten balans prostě, jo. A já třeba v mým týmu, když jsem down, tak oni to teda za a poznají, protože my už spolu děláme dost dlouho a za B jakoby řeknu to a třeba mnohdy jejich jako zpětná vazba mě z toho dostane, vytáhne. Mm-hmm. Ale jako když jsi pak na All Hands, tak jako musíš. A je to ještě kontext samozřejmě možná velikosti firmy. Jo, protože že jo, my se bavíme, nebo já sdílím zkušenosti malý firmy de facto, jo. V píku 35 lidí v kanclu, 40 lidí ve skladu, jo. A dneska prostě 15 lidí v kanclu, což je úplně jako jiná hra, než ty, když máš 500-600 lidí, jsi jako skrz 6 zemí a vlastně ten vztah v těch zemích nemůžeš mít takovej, jako máš tady v Čechách. Jo. Takže to samozřejmě, ještě bych se díval ale na to. Ale principiálně jako, je to stejný, jenom ty nástroje jsou jako nástroje jsou jiný, samozřejmě jako jiný. No. Hele, good. Kamile, mluvil jsi hodně o decision makingu, který musí být rychlej. Musí být rychlej, no. Ještě něco k tomu máš? No, jako to, jak jsi říkal, to back to roots. Prostě fakt jdeš do toho, jako co jsou ty hlavní nosní věci v té firmě. Co je vlastně ta tvoje jako value proposition, kterou máš, co jsou ty věci, na kterých jako stavíš, tak to si musíš zvědomit podle mě. Jako, co jsou ty jako unikátní věci. Jo? Třeba u nás unikátní věc je fakt jako just-in-time delivery. Jako my nemáme skladový zásoby, my jsme schopni velice rychle, efektivně prostě prohnat to, ty potraviny tím skladem, takže je vlastně nezaskladňuješ. A to je něco, co tady umí strašně, strašně málo firm jako ve freshi. A je to jako pro nás příležitost, jak to utilizovat prostě pro partnery, protože zjistí, že jako dneska jsme v situaci, kdy prostě malovat si vzdušní zámky, že porosteme na toplince, jako neporosteme na toplince, nebo budeme rádi, když budeme jako loňský rok. Jo? Teď mluvíš o 23. Jo, může to spíš tomu něco padne ještě a jde to vidět, že to jako padne. Takže spíš jako jasně děláme aktivity na to, aby jsme tu toplinku zvedli, ale nemůžeš si na ně úplně 100% vsadit, takže máš nějaký hypotézy, s kterými jako jdeš a zkoušíš jako nové cesty,
ale vlastně nevsadíš se na to, že to jako bude. Takže v tom krizovém řízení najednou si řekneš, OK, tak já tady mám takovou službu skladu a můžu to najednou nabídnout někomu jinému. Můžu mu udělat jako fulfillment, můžu ho tím, že jezdíme po celé republice chlazenýma autama, tak já mu můžu dovést ty jeho potraviny prostě do zdravých výživ, nebo mu to můžu tady dovést na nějaký sítě a tedy. Takže jako hodně přemýšlím nad tím, jak ty náklady vlastně utilizovat, jak zvládnout tohle období. A myslím si, že dřív možná byla i menší motivace těch dodavatelů nebo obecně toho trhu jako hledat tyhle synergie. Dneska ta motivace je úplně někde jinde, protože jako všichni se s tím jako pereme. Takže podle mě to, aby jsme tohle krizový období všichni zvládli, je to o tom, aby jsme se hodně bavili o tom, jako kde ty synergie jsou, kde si můžeme vzájemně pomoct. A ta spolupráce jako může i velice win-win. Hmm. No, ale myslím, že to říkal, teď nevím, jestli ještě off record nebo on record, že jako občas lepší špatný rozhodnutí než žádný rozhodnutí. To, Ježišmarja, to je prostě ten manažer, jako prostě CEO musí rozhodovat. Netvrdím na blind. Je potřeba vždycky to prodiskutovat, získat si benchmark data, teda, ale rozhodnout. A od toho manažer je manažer, že jo? To je klíčová, klíčový skill. Jako mnohem horší je nepřímo rozhodnutí, než udělat blbý, no. No. Good. A poslední věc prostě v rámci krizového řízení, jestli tě teda nenapadne ještě další, je vlastně vztah jako s investorama. Mm-hmm. Ty už to jako nastínil, že na začátku ti říkali, ať si neslíkáš kolo ty broty daleko, nebo jak jsi to říkal. Já jsem měl něco, že si taková hláška zazněla. Ale je potřeba říct, že investoři jsou v téhle době určitě všichni jako nervózní, zároveň cash se zdražuje, cash is king i jako pro investory core, takže jak vlastně, jak vztahově s investorama v takovém období, v době krize? Já si myslím, že máme jako skvělý vztahy. Já jsem hrozně rád za to, jako kvadru těch investorů máme. Máme vlastně Martina rozhodně jako spíš jako angela, skoro by se dalo říct. Máme tam Belfair Capital, kde nás má pod sebou Honza Bárta, a máme Miton. Byť jako pro Miton ani pro Belfair my nejsme jako nosná investice, že jo? My jsme jako celou, říkám, jsme jako impactový startup, takový ten, který neslibuje ty jako brutální hokejky, velká otevřenost, takže tam jako je jiný očekávání těch investorů samozřejmě. Ale ty diskuse samozřejmě taky byly kolikrát jako náročný a máme jako občas taky jiný pohledy, ale vlastně ty vztahy jsou velice korektní a moc si toho vážím, jako jakým způsobem a jakou důvěru jako ve mě vkládá, jo. A hlasilo to, že kdyby nás lidi nepodrželi, tak bychom to asi nezvládli. Finančně myslíš, jo? Jo, samozřejmě, museli jsme jako mít, tak jako tebe to jako founder pak dožene samozřejmě nějakým jako... Přišel nějaký příplatek mimo základní kapitál, jo? Jo, jo. A vlastně máš to jako nějakou konvertibilní jako věc, která se tě skonvertuje potom podle toho, jak ta firma performuje. Ale jako je to potřeba tohle, protože to byl takový náraz, který jako nebyl tak jako predikovatelný, jo? A dneska si myslím, že už na to koukáme tak, že dneska já dělám všechno pro to, aby ta firma nepotřebovala další many. Aby prostě jsme vystačili s tím, co máme na účtě, aby jsme dokázali letos se ideálně přiblížit k nule. A když budeme nějaký ztrátit, tak aby jsme ji dokázali pokryt z toho, co máme, což jako vypadá nadějně, a k tomu se ty těžký rozhodnutí dělají. Jo. A zase vlastně možná podnik tomu krizovému řízení, ono tě ta krize tě jako strašně nutí. Jo. Ona, jako, ona ta krize má v sobě takový to pnutí, přehodnocování a takový ty věci, které si do té doby odkládal, které se ti nechtěli možná úplně řešit, tak nebo ta krize tě jako tomu vybičuje. Mm. Že najednou jako přichází s novýma nápadama, jako třeba my jsme rozjeli to home delivery po Praze během 3 týdnů prostě. No, jak vám to funguje? Tak je to už asi docela jako pěkný, je to prostě additional pro nás business. Prostě lidi, kteří v Praze jsme získali home delivery, tak většina z nich nenakupovala prostě na Scooku. Okay. Protože pro ně nebyl jako v koncept toho, že někam musí jít na osobní odběr, nebyl úplně vhodný. A možná ještě fajn říct, že my třeba neděláme jako klasický paid marketing moc. A my jsme v tom roce, kdy jsme udělali těch 250 milionů, jsme utráceli jako 2000 měsíčně jako na marketing. Hmm. Jsme prostě byli podle mě extrémně dobrý v tom, že jsme uměli udělat ten komunitní marketing, že jsme uměli ty naše organizátory jako školit na to, jak mají dělat marketing kolem sebe, ten jako sociální, každá skupina má u nás třeba Facebookovou skupinu a tedy. A dneska jako investujeme výrazně víc do marketingu. Jste čerstvě na Heurece, tak doufám, že vlastně jako něco malinko necháte. Tam je jako padá, no, už jsme na Heurece. Ale právě samozřejmě jako malý zdroj, jako my hodně řešíme jako retenční marketing, takže nějaký jako kredity, reaktivace a tedy, jako jdeš jako v trošku jiném módu.
Ale když jdeš pak na home deli po Praze, tak bys potřeboval jako výrazně větší marketingovou sílu a samozřejmě jsi jako na největším konkurenčním hřišti prostě proti Rohlíku a Košíku. Teď já říkám, my jsme ta speciálka, my jsme jako ta fuzovka zdráví, že spíš ten farmářský trh, jako na tom kulaťáku, než jako supermarkety, hypermarkety půl globu. Jo, ale tak pojďme si říct, že Rohlíky, Košík se na to taky dozaměřují, že jo, prostě mít tam jako farmářský potravu. Ale tak to máš stejný, jako když jdeš do Alberta. Supermarket, ale má tam krásnou biosekci. Globus, jako řemeslní věci tam mají taky nějaký, nebo snaží se. Vlastně, ale je to, nechci by to bylo urážlivý, jo, ale pořád je to ten supermarket. Jo. Pořád je to to, že jako ti tam nabízí tu konvenci a tu šíři toho sortimentu a k tomu mají těch 10% toho farmářského. Byť jako marketingu máš pocit, že mají hlavně farmářské, ale vlastně, když jde do detailu, tak zjistí, že to je jako malinká taková část. A když se naší srovnání vlastně, jestli jako předpokládám, že několika farmářích jako dodavatelích se kryjete, tak slídáte si navzájem ceny třeba nebo tak? Ta cena torba je velice podobná, ale nehlídáme. Je to vlastně my na Suku fungujeme tak, že my neurčujeme cenu. Suk neurčuje cenu. Jo. Marketplace, že určuje si cenu dodavatel a když by to bylo zásadně dražší na Suku, tak se ozvou zákazníci a pak tomu dodavateli přidáme to zpětnou vlastně. Okay. Takže je to ale na těch dodavatelích. A ty ceny jsou jako srovnaný víceméně, jsou jako hodně podobný, že se to hlídají sami dodavatelé. Ono ten marketplace má jednu krásnou výhodu, že ti dělá vnitřní konkurenci. Jo, že vlastně ty dodavatelé se trošku musí lídat navzájem, aby jako úplně nevyčinívali s tou cenotvorbou, protože by se to neprodávalo. Takže to je jako očistný, že vlastně to jako přenášíš tohle tu odpovědnost na ty dodavatele. OK, Kamile, víš, co mě zajímá, nějaký jako osobní tvůj, jak to nazvat. My jsme se bavili o tom, jak manažovat firmu v době krize, ale jak vlastně manažovat sebe? V době krize. Těžký téma rozhodně. No. Je to jako psychicky náročný. Jako myslím, že pro ty foundry jako v téhle době, když jako prochází tím, co jsme si prošli my, tak je to prostě náročný. A říká, že to náročný není jako blbost. Jo. Prostě ten dopad na tu psychiku to má. Každý na to asi jako máme jako jiný léky. Někdo medituje, někdo hraje hry, někdo chodí do lesa objímat stromy a někdo na to má úplně jiný jako režim. Co děláš ty? Já, hele, čtu, hodně čtu. Jako okay. Snažím se jako číst. Jako beletry? Jo. Okay. Já mám rád sci-fi. Já jsem jako přečetl za svůj život jako mraky, ale mraky rozvojových knížek a to už mě nebaví. Okay. Čas od času si nějakou přečtu ještě. Ale vlastně často se to opakuje, neříkám, že všechno vím, ale vlastně já čtu často večer před usnutím. A když by si četl nějakou rozvojovou knihu těsně před usnutím, no tak ti to v té hlavě prostě pak jede. Hele, ale já to mám stejně. Já mám vždycky rozeštěný dvě knihy, jednu beletrickou nebo historickou, což já považuji za beletry, protože to mě baví, a jednu biznisovou, snažím se v angličtině většinou. Mám to úplně stejně, že ráno třeba, když se mi podaří stát dřív, tak si čtu biznis, bych se nakopnul a večer před usnutím prostě ne, já potřebuji vypnout. Přesně, já taky, jako vlastně je to o tom jako najít ten moment, u čeho vypneš. Protože já jsem třeba začal zpátky hrát na konzoli, že občas se zahraju prostě něco FIFU, miluji fotbal, že zahraju třeba FIFU. Okay. A to mě jako odreagovává. Prostě nemůžeš být jenom v tom, že ti to v té hlavě jde. Samozřejmě, velice často vypneš ten PlayStation a odložíš knihu a prostě do té hlavy se ti to vrátí. Ale potřebuješ podle mě mít chvíle, kdy se jako snažíš vypnout. Hele, přes léto já jako jsem začal milovat houbaření, takže chodím na houby do lesa prostě třeba na 4 hodiny, ideálně sám. Jsem introvert, že já se nabíjím jako samotou, což zase, když máš jako CEO v roli, který je introvert, tak myslím, že v některých momentech to má trošku těžší. A třeba ty houby jsou jako skvělý. Já jsem dřív nesnášel upřímně. Jo. Já jsem měl pocit, že jsem slepý, že nevidím žádnou houbu. Ale je to o nějakém cviku a hrozně mě to baví. Prostě vít jako do lesa a klidně zajet za Prahu, nebo když jezdím k nám jako do západní Čech, jako k našim, tak prostě pak jdeš do lesa na 3-4 hodiny. A to ti tu hlavu super vyčistí. Jedna z věcí, co dělám, je, že jezdím na motorce. Když je teplo, já jezdím takhle v zimě, ale ta motorka mi tu hlavu vyčistí úplně dokonale, protože tam ten fokus musíš prostě na tu motorku mít. Protože jinak jako v koleda, no. Takže, co alkohol? Hele, minimum. Si myslím. Jako samozřejmě neříkám, že nepiju vůbec, to ne. Ale vlastně já mám takovou tu jako brzdu, že si nekupuju alkohol moc domů. A protože pak by mě to lákalo. Mám rád whisky dobrou, mám rád dobrý rum. Takže když to tam mám, tak si dám třeba panáka večer, že jo. Někdy dva. Ale ty lepší to nemít, že jo. Pak je to jako neláká. A občas tam nějaký víno, ale vlastně alkoholem, jako, to myslím, že jako velký riziko si to jako vykompenzovat. Ale je to celkem obvyklý. No, tak do toho jsem naštěstí zaklepu, jo, člověk neměl. Máš čupro o tom mluvil na nějakém fuck up night na Fedu, nebo na Fedu. Jako asi sklouznout se do toho dá jednoduše, jo, takže moje rada, nekupujte si alkohol moc. Já teď jdu suchý únor, už od ledna.
No, já jsem si myslel, že jsem suchý únor, ale dal jsem si ten první den skleničku jiná. No, já tam potřebuji šlát balance. Vlastně, jako, vlastně mám pocit, že čím jsem starší, tím víc hůř snáším ty druhý dny. Jo. Vlastně. Teď jsem byl, minulý týden jsme měli nějaký Shopmasters a tam jsem to trošku pustil a druhý den jsem byl úplně KO a vlastně si pak říkáš, že stojí mi to za to. Ne, to je pravda. Stojí. To je to odbourávání vlastně čím dál tím horší. Jako a... nemládnem, no, bohužel. Je to tak, no. Takže spíš jako nějaký aktivity, to, co mi chybí, asi je sport prostě a ten jsem během toho covidu jako hodně vypnul. Jako to, co mě aspoň trošku drželo, tak jako je ping-pong. Máme ping-pongový stůl v kanclu, který teď, jak se s tím domenší, už nebude, takže jsme se mohli s kolegou, že budeme chodit do haly, protože to je jako skvělá hra, ale samozřejmě ten pohyb tam není takový jako na fotbale. Občas hraju volejbal, takže jako snaží se tam nějak zapracovat, ale vlastně tam jako vidím, že mám velký dluh do toho, abych si něco dělal. Třeba meditace, spíš jako já tomu říkám relaxace, takže jako nějaký dechový cvičení občas, to ti jako pomáhá. Jako když je fakt jako velká krize, tak třeba ty dechový cvičení jsou super, že si prostě pomalu dýcháš. Ale Wim Hof, jo. Co? Ale Wim Hof. No, no, ale může to být mnohem jednodušší vlastně a jak nějaký, jako, třeba jsme ty krabicový nádechy, že nadechneš se, na chvilku zadržíš, vydechneš, na chvilku zadržíš, jako to je super. To tě jako uklidní jako poměrně jako spolehlivě, jo, prostě nějaký jako další relaxační jako techniky, krátký, a ti jako často ti to pomůže se sklidnit, jako velice jako jednoduše. Byl jsi blízko vyhoření nebo ne? Hele, já furt jako si... Že nebo jsi blízko vyhoření? Já si myslím, že ne. Takhle, měl jsem určitě tak jako... Já jsem, že za ten minulý rok jsem měl jako jednu takovou fakt jako jednodenní krizi. Jsem si říkal, tyjo, jako fakt, jako jsem si říkal, tyjo, jako, tyjo, jako těžký, těžký, těžký. Až jsem se skoro začal litovat. Já pak jsem říkal, ty vole, jako co blbnu. Ale to je jako blbost. Tak mi to drželo jeden den, jsem jakýsi skleslej, ale třeba když se ty lidi v tom dubnu, květnu, tak to bylo jako hodně těžký a byl jsem jako hodně s energií dole. Nemyslím si, že to bylo jako předvěření, ale možná, kdybych v tom jako pokračoval, ale že by to tam možná dopadlo. Já nevím, šel jsem na týden Martinovi Rozhoňovi, má boží centrum, tomu říká. To má celkem nově, ne? A jo, jo, a já jsem tam byl jako první host podle mě, nebo jeden z prvních, který tam ještě nebyli hosti jiný, takže jsem tam byl sám na tom baráku. A vtipný je, že když vlastně jako takhle pak vypneš, tak ti to tělo teda dá pěkně jako sežrat, jo. Takže já jsem tam přijel, začal jsem mít hned teploty, horečky a takovou jako čistou kůru. Takže jsem tam týden jako strávil, jako hrozně mi to pomohlo, ale vlastně to ten stres, který jako máš v tom těle, tak ti to pak jako vrátí a vlastně najednou to tělo zjistí, ale teďka můžu vypnout, jo. Takže to hele, jako to sekret. Jsem slyšel už tolikrát, že vlastně to tělo vydrží šílený stres, když jsi v zápřehu a jakmile je to za tebou, tak vlastně... Když se odpočíval s tím, že prostě první tři dny ležíš, jako. No, no. Ale i tak to bylo super, Martin, jsem vděčný, že mě tam jako pustil, že jsem tam chodil pak po lesích a to mě jako strašně nakoplo. OK, už máme skoro hodinku, ale chtěl jsem se tě ještě zeptat vlastně na aktuální stav. Chtěl jsem ti říct, jak jsi mluvil vlastně o tom roce 23, tak já jsem možná příliš optimistický, ale já to vidím optimističtějíc. Proč? Protože si myslím, že nebo obecně ekonomika je hodně jako odvislá na sentimentu a myslím si, že ten sentiment byl prostě v loňském roce jako hrozný. Hrozný, protože prostě jo, nejdřív jako očekávání války, pak ta válka začala, očekávání té inflace, ta se neustále zvyšovala. Ale dneska jsi v momentě, kdy vlastně ta inflace začíná pomalu klesat, začíná se mluvit o tom, kdy se teda dostaneme k těm inflačním cílům. Co se války týče, tak bohužel musím to říct, je to strašný a smutný, ale lidi si zvykli. A ten sentiment v té společnosti zkrátka já teda cítím, a možná máš pravdu, že jsem jako v pražské bublině, ale já teda cítím, jako, že ten sentiment začíná být relativně lepší a jsem spíš jako pozitivní do toho roku 23, že by mohl vlastně dopadnout jako líp, než jsem třeba ještě v roce 22 si myslel. Ale hele, nevíme. No. Tak to jsem ti chtěl říct a teda otázka, takže plánujete se s cukem prostě. Říkáte si, prožijeme to, přežijeme to, jasně. Důležité je teďko cashově vydržet a růst a investice a růst potom, nebo jak bys to jako ty vaše plány na 23 a možná i dlouhodobější charakterizoval? Ale jako nemalo se právě zrušení zámky, vlastně takhle, já jsem jako cítím optimismus teda taky. Že promiň, ty jsi ještě před dvěma lety vlastně mluvil o expanzi a takových věcech, tak vlastně no. Jestli to furt máš v hlavě, ale... V hlavě to je, ale ne, není to aktuální. Prostě já věřím, že to může jednou přijít a myslím si, že jako co nám pomáhá hodně, tak máme podle mě namyšlené jako super projekty, a které prostě tomu suku můžou pomoct. Ty nevíš dopředu, co ti jako fakt zafunguje, takže vždycky máš nějakou hypotézu. Ale vlastně jako
jako podle mě jsme si šáhli na to dno a cítím v tom týmu jako velký odhodlání, super energii, byť to teďka fakt jako dva týdny je to čerstvý, jo, ale vlastně už tam cítím, že to prostě jdeme, dáme to, zvládneme to. Ty samozřejmě musíš dát jako velký pozor, aby se to zase nepřehrál, aby prostě si balancoval ten zápřah, ale cítím jako velký odhodlání, já jsem vlastně optimista. Já jsem jako přesvědčený, že to zvládneme, že prostě to, tu dobu, kterou máme, že ustojíme a že to jako bude fungovat, no. Co ty projekty zmiňuje, co stojí za zmínku? Hele, jeden z těch projektů, který jste přihřil políčičku, protože to je zaměření na firmy, tak s CUK vlastně chceme zkusit jako hypotéza jako nákupy do kanclu vlastně pro lidi, pro back office, že by ta kancelář měla pravidelný závozy podle velikosti klidně každý den, respektive úterý, středa, čtvrtek, pátek, nebo třeba jednou týdně. A z jedné strany by mohla kupovat kancelář na back office, prostě kvalitní ovoce, zeleninu, že jo, kterou tady vždycky potřebuješ prostě pro ty lidi, zdravější snack, který tam můžeš dát. Ale hlavní cílovka jsou ty zaměstnanci, protože by měli dopravu zdarma, bez minimální výše objednávky a vlastně mohli by si objednat jako hotovky třeba suprový. Ale ty hotovky, když se na to podíváš, když tady v Karlíně na oběd, tak tam prostě necháš 220, 230, 250 jako jak nic. A ty hotovky u nás prostě jsou kvalitní, jsou z farmářské suroviny a začínají prostě na stovce, na 120. Takže vlastně myslím si, že to může být cesta, jak to může být krásný benefit pro zaměstnance a chcem to testovat, tu hypotézu. A když se podívám v Karlíně, kolik tady je kanclů, tak vlastně jako to může dávat smysl. Takže to teďka spouštíme, respektive příští týden budeme spouštět a jsem sám zvědavý, jako jak moc se tohle z toho podaří dostat do firem, jak moc bude chuť. Myslím si, že tam je i velká taková ta, jako, že tam si je firmy, který cítí takovou tu společenskou odpovědnost. Protože jako hele, reálně letos jde o život těm našim farmářům. Nám už loni během toho podzimu skončilo třeba 5 mlékáren. Hmm. Takže je to i o nějaký podpoře toho, co se tady budovalo těch jako 30 let po revoluci, tak to může být takhle jako šmahem skoro pryč. No. Hmm. Velká část. Takže což jako šílený. Nechceš jenom dovážet mlíko z Polska? No? Ne. Já ani nezařadím prostě klecový chovy vajíčka. My chceme prostě, pro nás je ta mise podporovat tyhle malý, ty kvalitní, to co vnímáme jako udržitelný. Takže to chceme pořád podporovat, proto tady ten stuk jako je. Ano, díky tomu to nebude nikdy miliardová firma asi. Možná může mít jednou miliardu tržbu, ale není to miliardová firma. A s tím jsem do toho podnikání šel, takže z toho jako, ty vlastně v té krizi se ti ještě možná jako dobrý téma, se ti jako oddělují taky ty věci, co je přesně ten core, jaký musíš si uvědomit znova zpátky, jako co jsou ty tví, jako proč jsem tu, jaký mám nějaký jako morální hodnoty a jaký mám principy v té firmě. Vlastně často hodnoty zaměňují jako s nějakýma principama, jo? Že hodnota je, jako, ta etiketa je důležitá, pro nás je důležitá slušnost, otevřenost, upřímnost, prostě transparentnost mezi a nějaká férovost, jako obecně taková ta etiketa naše, kórová, no, ale pak jsou nějaký principy v té firmě, jo? A to je, všechno můžeme dělat líp třeba. No, jako všechno, co v té firmě děláme, můžeme dělat líp, musíme mít chuť to dělat líp. Jo. Neříkám, že to je vždycky jednoduchý, tu chuť jako objevit, ale jako je to jedno z, jako z principů, který hodně tlačím. Nějaká adaptace, schopnost adaptovat rychle, přesně umět dělat ty těžké rozhodnutí. Takže si tam jako definuješ nějaké jako principy, které v té firmě chceš mít a vrací se k tomu zpátky. A tak, no. Hele, to mě zajímá s těma firmama. To mi napiš do mailu. Propojím. No jednoznačně, jsem si říkal, že ukecám. No ne, to je ložený, skoro bych tak řekl. Ne, ale takhle, my vlastně v kancle chceme mít jako třeba zrovna ovoce, zeleninu, nechceme to. Teďko nemáme nic, jsme v saving modu, ale nebo ovoce jako máme nějaký, ale chceme mít jako nějaký jako disponibilní prostě jídlo v těch ofisech, nepřeháně to, ale když podpořím český farmáře a tebe a CUK, tak to udělám velmi rád. Tak to jeden bod. Druhý bod jsem ti chtěl říct, že hned co odejdeš, tak otvírám komp a udělám si home delivery domů. Yes. Slibuju. Skvělý. A chtěl bych tomu samozřejmě vybídnout i naše diváky a posluchače, kterým samozřejmě jako vždy budeme rádi. Poděkuju za pozornost a budu samozřejmě rád, když nám naši diváci a posluchači, kteří najdou náš podcast na Spotify, Google, Apple Podcasts, ale s videem i na YouTube, tak budu rád, když dají follow nebo pomůžou nám náš podcast dostat mezi další lidi, ať už třeba tím, že o něm tweetnou nebo o něm řeknou kamarádům a tak dál. Koukněte na minulý díly. Minule jsme tady měli Ondru Kaňu, strašně zajímavý podcast. Slyšel jsi? Ještě jsem ho neslyšel, mám ho na listu, na něj se chci pustit. Školství je business, tak to je, bych tak řekl, že ten celý podcast je o tom. Byl jsem z toho dost jako překvapený a fakt zajímavý týpek, teda mimochodem mladý kluk a úspěšný. No nic, takže Kamile, díky moc, že jsi dorazil takhle při pátku. Já děkuji za pozvání. Hezky, že fajn, že jsi nám to všechno popsal. Myslím si, že to, co prožíváš, ty prožívá spousta lidí, je fajn vlastně slyšet to od někoho jiného. Že v tom nejsou sami možná. Že v tom nejsou sami, přesně tak.
Díky a hezký víkend a hlavně ať, hlavně buď zdravý, ale přesná. I ať se ti se s cukrem daří, ať to všechno dobře dopadne. Ahoj. Děkuji za pozvání. Čau.